Sochy ze střechy karenské radnice jsou zpátky. Prošly náročným restaurováním a náročné bylo i jejich navrácení zpět. Proto restaurátorům s jejich umístěním pomáhali hasiči. Dneska dochází k osazení zrestaurovaných sochařské výzdoby objektu Slunce. Jedná se o alegorie jara, léta, podzimu, zima a třech dekorativních váz. Vznikly v době klasicismu. Jejich výtvarná podoba tomu přesně nasvědčuje. Je zajímavé, že jsou uspořádány tak, že začínají zimou, pak následuje jaro, léto a podzim. Zima je oblečena v kožichu, jak se sluší a patří. Jaro drží v ruce košíček plný květů, léto potom klasy dozrávajícího obilí a podzim vinné hrozny, což Kadaňany asi jistě potěší s rozvojem vinařství. Tyto sochy jsou vytvořeny z černovického pískovce, to znamená autor i materiál jsou samozřejmě regionálního charakteru. Vzhledem k tomu, že dvě sochy a jedna váza byly v takovém technickém stavu, že již nemohly být zpět osazeny, byly vyrobeny jejich kopie a originály těchto původních soch jsou vystaveny v nice objektu Slunce. Po rekonstrukci jsou v současné době také střechy karenské radnice a bezmála 54 metrů vysoká radniční věž. Rozpočet města Klášterce nad Ohří letos počítal i s opravami na zimním stadionu. A to v tělocvičně zimního stadionu, kde dojde k výměně osvětlení a dále potom obnova nátěrů zimního stadionu, jeho střechy. Celková cena těchto zakázek vyjde na zhruba 1,5 milionu korun. S rozšířením parkovací plochy za Delikou v Kadani, které přinese více místa k parkování, se začalo už v září. Tato investice má přinést 10 nových parkovacích míst, která nahradí parkovací místa na Studentském náměstí, takže by se zde měla situace významně zlepšit. Před stavbou se nejprve muselo vyřešit vlastnictví pozemků. My jsme tuto investici chtěli dělat v loňském roce před realizací Studentského náměstí, ale bohužel tyto pozemky nebyly vlastnictví města, ale ve vlastnictví státu, takže nám nějakou dobu trval převod na město Kadaň. Nová parkovací místa za Delikou naproti Studentskému náměstí v Kadani budou do konce října hotová. V Klášterci nad Ohří se bude stavět nová atletická dráha. V minulých dnech dále byla podepsána smlouva na projektování atletického oválu u našeho fotbalového hřiště s firmou Area Group SRO. Bylo to za částku 237 160 korun. Po podepsání smlouvy na projektovou dokumentaci nové atletické dráhy v Klášterci následují setkání realizačního týmu. A já jsem moc rád, že se podařil tento projekt nastartovat, protože když jsem před rokem v podstatě na radnici začínal, tak tady k tomuto jsme neměli vůbec nic. Se stavbou se rozhodně otálet nebude, aby sportovci mohli novou atletickou dráhu užívat co nejdříve. Do františkánského kláštera se na konci září vrátil oltářní obraz Zvěstování Páně z poloviny 18. století. Dva roky trvalo jeho restaurování na Akademii výtvarných umění v Praze. Na oltáři je klasický výjev, kdy archanděl Gabriel slétá poslán Bohem z nebe spolu s holubicí Ducha Svatého k Paně Marii, která čte proroka Izajáše, ve kterém je již staletí před jejím životem napsáno, že jednou přijde Pana, která zázračným způsobem počne a porodí lidem spasitele. Při závěrečných restaurátorských pracích se podařilo v levém dolním rohu odkrýt signaturu malíře, a to Františka Kašpara Farnšona. My jsme se domnívali podle stylových detailů, barevnosti a tvorby některých výtvarných kompozic na tom obraze, že by se mohlo jednat o jeho dílo. Restaurování tak přispělo k tomu, že nyní mají karenští muzejníci 100% jistotu.
Kadaň se zařadila mezi nejkrásnější destinace v Čechách. Vyhrála totiž jednu z kategorií soutěže, kterou vyhlašuje agentura cestovního ruchu Czech Tourism. Agentura Czech Tourism vypsala soutěž pro letošní rok pro nejlepší destinace, turistické destinace v České republice. Kadaň se stala vítězem kategorie Po stopách Karla IV., což v Kadani při příležitosti celorepublikových oslav 70. výročí narození tohoto panovníka přineslo velkou radost. Zvítězilo město Kadaň, které bylo nominováno, a to díky hlasům na internetu našich návštěvníků. My to vidíme jako velký úspěch, protože jsme předhonili například naši matičku Prahu, ale také třeba Karlštejn anebo Karlovy Vary. Pro Kadaň hlasovali více jak 4000 turistů. Vítězství také odráží fakt, že město Kadaň věnovalo připomínce 70. výročí narození Karla IV. Velkou pozornost. Pondělí 2. listopadu se v galerii Kryt uskutečnila výstava obrazů chomutovského malíře Ladislava Chabra. Výstava je vlastně jakousi volnou parafrází knihy Řecké báje a pověsti od Rudolfa Mertlíka. Ze všech prací je možné vycítit umělcovo životní krédo. Víra v lidskou dobrotu, lásku, umění a přátelství. V prvním listopadovém dni proběhla na zvláštní škole soutěž Podzim v písni a verši. Na 60 dětí z několika zvláštních škol našeho okresu se zúčastnilo hudebně dramatické soutěže. Před zraky poroty, ve které usedli zástupci umělecké školy, Svazu tělesně postižených a Sdružení pro pomoc mentálně postižených, předvedly jednotlivé kolektivy dětí skutečně pěkné výkony. A tím našim kláštereckým můžeme blahopřát. Umístili se totiž před Chomutovskou a Kadaňskou školou na první příčce. Dokončení digitální ústředny, které by umožnilo uspokojit stávající žadatele o telefon, se plánuje na květen příštího roku. I když ústředna bude dokončena dříve, nelze ji spustit jinak, než společně s ostatními digitálními ústřednami v našem okrese, které se postupně dokončují. Na celkovém objemu telefonních účastníků se pak bude klášterec podílet více jak 3000 přípojek. Protože dojde k přečíslování dosavadních stanic, začne SPT Telekom v Chomutově od začátku příštího roku rozesílat dopisy o jejich nových číslech. O existenci městského psího útulku na cvičišti kynologického klubu jsme vás již jednou informovali. Tentokrát jsme ho navštívili proto, abychom se podívali na jeho současné obyvatele. Vy, kteří máte vážný zájem o některého ze zde umístěných psů, můžete se předem domluvit s panem Zernerem ve večerních hodinách na telefonním čísle 936 075. Všichni psi jsou ošetřeni veterinárním lékařem a očkováni proti vzteklině.